Jarní počasí láká turisty k výletům a jedním z jejich cílů může teď být i zámek v Kravařích. Na zájemce čekají nejen známé prostory, ale i nová expozice, která nabízí mnoho tajuplných zákoutí. Jsme na zámku v Kravařích připravili pro všechny návštěvníky slavnostní otevření turistické sezony. Touto sezónou jsme také zahájili otevřeli novou expozici zámeckého muzea, které je mimo jiné zaměřeno také na alchymii, takže návštěvníci zde mohou vidět alchymistickou pracovnu, protože zde na zámku žil velice známý alchymista Michal Sendivoj ze Skorska. Takže jemu je věnovaná velká část naší nové expozice. Tak určitě je to nádherné takovou akci vytvořit, protože to slouží pro lidi a nejenom pro lidi z Kravař, ale z celého regionu. Samotné zahájení provázel pestrý doprovodný program. Po celou dobu budou probíhat komentované prohlídky v dobových kostýmech, kde se vlastně představí jednotliví majitelé zámku. Děti i dospělí se dověděli nové poznatky, například z oboru alchymie, gastronomie nebo odívání. Některé pokusy a jiné aktivity si vyzkoušeli přímo na místě. Na zájemce čekali také aktivity v zámeckém parku. Zároveň máme připravené různé dílny pro děti, jestli to jsou šifrování nebo různé jiné aktivity, a nebude chybět ani taková oživlá chemická laboratoř, protože každou hodinu zde budou provádět studenti Slezského opavského gymnázia různé chemické pokusy. Některé aktivity byly velmi napínavé a jejich prezentace někdy i při úplné tmě se těšily velkému zájmu. Dobové kostýmy dodávaly celé akci správný historický nádech. Je to taková novinka a opravdu chceme udělat něco nového, takže věříme, že návštěvnost bude velká. Tady můžeme v parku vidět nejenom tady toto, co je, ale samozřejmě různé další věci, jako je zamecký golf tady nebo golf v zameckém parku. Můžeme navštívit rybníky, můžeme se podívat vlastně za areál parku, kde je rybařská chata, rybařské lovné rybníky a chovné rybníky. Takže není to jenom o tom, že se tady setkáme někde v parku, setkáme se pod stanem, ale je to o tom, že ty služby jsou komplexní a můžeme se pojat i do Kravař. Já si myslím, že to plynule navazuje na celou akci, která je, a tak to má být, protože Sdružení obcí Hlučínska funguje a celé prakticky, nebo celé sdružení, celá oblast je, a to nejenom Hlučínsko, ale oblast i Opavska je prakticky v dobrém kontaktu a myslím si, že spolupráce na bázi turistického ruchu je na vynikající úrovni. Zahájení sezóny zvolilo jako cíl svého výletu velké množství turistů všech věkových kategorií. Z návštěvností jsme velice spokojeni a my věříme, že všem lidem, kteří zde na zámek došli, se naše nová expozice a to všechno, co jsme si pro ně připravili, že se jim líbila, že byli nadmíru spokojeni, protože opravdu jsme proto udělali maximum. Z Kravař, Radana Doležilová.